Olomoucký kraj a rizikové místo u Prostějova na dálnici D46 na příjezdu od Olomouce. V posledních letech zde došlo k 29 dopravním nehodám s 8 zraněnými, z toho jedna osoba těžce a se škodou téměř 14 milionů korun. Hlavní příčina nepřizpůsobení rychlosti, hustotě provozu a nedodržení bezpečné vzdálenosti. Nacházíme se cirka kilometr před sjezdem na Prostějov sever u obce Držovice. Je to úsek dálnice se sníženou rychlostí na limit 110 km v hodině. Absence odstavného jízdního pruhu, táhlá pravá zatáčka a v podstatě za posledních, dejme tomu, 4-5 let naprostá většina nehod, které se zde udály, byly nárazy vozidel do sebe. Dálnice D46 propojuje Vyškov a Olomouc. Navazuje na dálnici D1 od Brna nebo Ostravy. Řidiči si ale neuvědomují, že je celkově užší a má menší poloměry zatáček. Proto je zde omezená maximální rychlost na 110 km za hodinu. Že je zde právě ten nešvar, kdy řidiči překračují povolenou rychlost, nedodržují bezpečnou vzdálenost, což je bohužel naprostá choroba našich dálnic, jsou přeplněné, řidiči spěchají a vlastně to, že je tady ta táhlá zatáčka, tak v případě, že je práce na silnici, údržba, výměna svodidel, opravoval se tady most, který byl poškozený požárem kamionu, tak prakticky vždycky, když je to stažené do jednoho pruhu, brzdí ty řidiči na poslední chvíli, byť mají avízo, ale tak nějak si říkají, že to ještě stihnou někoho předjet. No a ten výsledek nedodržení bezpečné vzdálenosti jsou nárazy zezadu, mnohdy jsou to i několik vozidel naráz. Denně tudy projede až 40 tisíc aut. Motoristé si musí dávat pozor, když má někdo poruchu, že zde chybí zmíněný odstavný pás. Tak to vozidlo stojí velkou částí v pravém jízdním pruhu a vytváří překážku, která pokud není kvalitně označená, je obrovským bezpečnostním rizikem. 100% bych dodržoval bezpečnou vzdálenost. Když by se lidé ptali, kolik, je to polovina rychlosti. To znamená, že zde je minimálně 50-60 metrů, ale když ten kamion přede mnou prostě má nějaký defekt nebo bude prudce brzdit, tak ta vzdálenost se strašně rychle zkracuje.